Tak, dobré dopoledne ještě jednou. Dneska přečtu na začátek několik veršů ze Starého zákona, něco bude pár veršů z Žalmu, pár veršů z Jeremiáše. A první verš, který přečtu, je z Žalmu 21, je to 7. verš. A nadpis toho žalmu je, že Hospodine, král se raduje ze tvé síly. A nebudu číst tady o tom králi, ale jenom ten jeden verš, a tam je napsáno: učinil si jej navždy požehnáním a oblažuješ jej radostí ze své přítomnosti. Tedy Hospodin krále oblažuje radostí svojí přítomností. Tím, že Hospodin je s ním, tak je to radost. To je první verš. Druhý verš je z Žalmu 31, 20. verš, 21. a potom 24 a 25. Jak velká je dobrota, kterou chováš vůči těm, kdo se tě bojí. Před lidskými syny ji prokazuješ těm, kdo v tobě hledají útočiště. Skrýváš je v úkrytu své přítomnosti před lidskými intrikami, schováváš je v stánku před svárlivými jazyky. Teď 24, 25. Milujte Hospodina všichni ho věrní. Pravdivé lidi Hospodin střeží, leč odplácí plně těm, kdo jednají povýšeně. Buďte pevní a posilněte svá srdce všichni, kdo očekáváte na Hospodina. A ještě ze stejného žalmu z 31. 7. a 8. verš. Nenávidím ty, kdo se oddávají klamným nicotnostem. Já spoléhám na Hospodina. Budu jásat, budu se radovat v tvém milosrdenství, neboť si pohleděl na mé soužení a znáš úzkosti mé duše. Tak a poslední úryvek, nebo poslední verše z Jeremiáše ze 4. kapitoly, od 1. do 2. verše. A tomu kapitola předtím předchází, kdy Hospodin se zlobí na Izrael a na Judu a říká, že jsou to nevěrnice, dokonce používá silné slova Jeremiáš, jako prostitutky, že smilní s každým, jenom nejsou s Bohem. A Bůh říká, že i přesto všechno, co dělá Izrael, jeho národ, tak přesto doufá a chce, aby se navrátila ta ničemnice, nebo ta prostitutka, ten Izrael nebo Juda. A tady je napsáno: jestliže se Izraeli navrátíš, je Hospodinův výrok, jestliže se navrátíš ke mně a jestliže z mé přítomnosti odstraníš své ohavné modly a nebudeš se toulat, ale budeš přísahat, jakože živ je Hospodin, pravdivě, podle práva a spravedlivě, potom si jím, tedy Hospodinem, budou žehnat národy a budou se jim chlubit. Tak, tolik z Božího slova. A já chci dneska mluvit o Boží přítomnosti. Chci mluvit o přebývání v Boží přítomnosti, o každodenním přebývání v Boží přítomnosti. A je to něco, co bychom jako křesťané měli chtít, měli bychom to mít na prvním místě. A moje otázka zní: chcete přebývat v Boží přítomnosti? Amen, dobře. No. Přebývat v Boží přítomnosti může ten, kdo svůj život vydal Kristu. Je to tak? Je to tak? Protože když jsi vydal svůj život Ježíši Kristu, tak je napsáno, že on ti dal svého ducha a přebývá v tobě. Teď tady mám
zapsáno to, o čem mluvila Inka ve svědectví. A to je to, že občas od křesťanů právě slýcháme, že jsou zklamaní, že se snažili dodržovat pravidla, že se snažili žít podle Bible, když tam je napsáno, že mají něco dělat nebo nemají něco dělat, ale nakonec byli zklamaní. A jejich zklamání bylo z Boha. Že Bůh je zklamal, protože oni se snažili, ale nic se nezměnilo. A nebo se nezměnil ten jejich život, nebo ty věci kolem nich, tak, jak oni si představovali. Jak tě může Bůh zklamat? Jestliže jsi křesťan, rozuměj, ten, který přijal Ježíše, žije v něm duch Boží, jakým způsobem se může stát, že řekneš, zklamal jsi mě, Bože? Bůh tě může zklamat jenom tehdy, pokud ho neznáš, pokud nevíš, jaký je. Pokud máš své vlastní představy o tom, jak Bůh jedná, pokud máš svoje vlastní představy, jak by Bůh měl jednat v tvém životě, co by měl dělat, jak ty si to představuješ, a neznáš pravého biblického Boha, Hospodina, Otce, který je stvořitelem všeho. Pokud ho znáš jako svého nebeského Otce, pokud věříš tomu, co se píše v Božím slově o něm, jak on o sobě sám mluví, jaké jsou svědectví o něm, tak se nemůže stát, že by si byl z Boha zklamaný. Jediné, co se může stát, je, že by Bůh byl zklamaný z tebe. Ale víš co, já ti chci říct, že Bůh asi není zklamaný z člověka. On je spíš smutný. Protože i přesto všechno, teďka jsme četli verše ze Starého zákona a jich tam mnohem víc, kdy Bůh opakovaně říká o svém lidu, o vyvoleném Izraeli, že je nevěrný, že si dělají svoje věci a přesto říká, že ho miluje a přesto říká, navrať se ke mně. A kdykoliv se navrátíš, já budu tvým Bohem. A splním do posledního slibu to, co jsem si slíbil, a to učiním. V Židům je úryvek, kde je napsáno, že Pavel píše, víte přece, že je napsáno, nikdy tě neopustím a nezřeknu se tě. To je, když Hospodin uzavřel smlouvu s Izraelem, nebo s Abrahamem, tak říká, nikdy se tě nezřeknu. I přesto všechno, když se podíváte do Starého zákona, kolika problémami, jaké zklamání muselo být pro Boha, že jeho lid, kde se dělali zázraky a věci nadpřirozené děli. Přesto Bůh tam jako říká, budeš potrestán, ale pak řekne, ale kdykoliv přijdeš, tak pro mé milosrdenství ti odpouštím a chci, aby si byl a žil v tom požehnání. Bůh je smutný z toho, pokud nejdeš po jeho cestě, nebo pokud ho vůbec neznáš. Protože Bůh miluje člověka a chce, aby každý byl zachráněn. A proto poslal svého syna Ježíše Krista. Proto nám dal ze svého ducha do našeho nitra, jako křesťanům, protože chce být stále s tebou. V každou chvíli, každou minutu tvého křesťanského života v tobě přebývá Duch Svatý. Je to stejný duch, jako je Boží duch, stejný duch, jako měl Ježíš Kristus, to je jeden duch. A v evangelích v Janovi to budeme číst. Tam je napsáno, Ježíš říká, a vložím svého ducha a budeme s tebou přebývat. A chceme přebývat. Bůh se snaží za každou cenu. Za každou cenu se snaží, aby si byl ty v jeho přítomnosti.
aby si byl zachráněn, spasen, křesťansky řečeno. A Bůh touží po tom osobním vztahu s tebou. A na tom principu lásky a osobního vztahu to funguje. Bez toho to nefunguje. Ve svědectví jsme slyšeli o tom, jak to je v manželství, no mělo by to být v manželství. A já tady mám napsáno, že teď uvedu příklad ze svého života a mám tady manželství. A je dobře, že můžu říct stejné slovo, jako říkala moje žena, že se shodneme v tom. Já nemusím přemýšlet jako manžel, jak se mám chovat. Já nemusím přemýšlet nad tím, jaké pravidla jako manžel mám dodržovat. Co jsem to řekl při tom slibu, když jsme se brali. Jaké jsou pravidla manželství. Protože já to vím. Já vím ve svém srdci, jak se mám chovat ke své ženě, kterou miluju. A vím, že nemám dělat nic, co jí bude ubližovat. Vím, že nechci dělat nic, co jí trápí. Vím, že nechci dělat nic, co by způsobilo, že by nebyla šťastná. Protože ji miluju, protože jsme ve vztahu, který vzájemně budujeme a chceme jeden pro druhého to nejlepší. Je postaven na lásce, na důvěře, není postaven na tom, že teď jsem se já obětoval pro tebe a teď ty teda na oplátku udělej něco pro mě. Nemusím přemýšlet o tom, že bych já se musel umenšovat nebo obětovat. A takovou oběť jsem ti přinesl a ty ani to nevidíš, že jsem umyl to nádobí. Taková oběť. Ani nepoděkuješ. Já takhle nepřemýšlím. Ani nemusím takhle přemýšlet. Protože vím, co je dobré. Vím a znám principy manželství, jak to má fungovat. Stejné to je ve vztahu s Bohem. Pokud znáš Boha osobně, pokud máš vztah s Ježíšem Kristem, tak nemusíš přemýšlet o tom, jestli to, co jsi dělal včera, jestli bylo dobré nebo špatné. Ty to víš. Ve svém vnitru moc dobře víš, jestli to, co jsi včera dělal, jestli to byly dobré věci. Neříkám nějaké vznosné křesťanské akce, prostě normální život, který žiješ, ale žiješ ho s vědomím toho, že jsi křesťan. Žiješ ho s vědomím toho, že kdyby ten Bůh stál vedle tebe fyzicky a šel s tebou od rána, kdy vstaneš, až do večera, kdy uleháš, tak by mohl říct, jo, dobrý, v pohodě, nic, nemám nic proti tomu, jak jsi žil dneska tenhle den. A nebo řekne, hele, od rána velký špatný. Od rána děláš věci tak, jak bys neměl dělat. Když bych použil to slovo, od rána mi děláš ostudu. No, my to známe u dětí. Prostě tě obleč se, no, tamhle chovej se, nedělej mi ostudu. Protože my říkáme těm dětem, že když on se chová špatně, tak vlastně dělá ostudu nám, protože jsme ho špatně vychovali, anebo se lidi podívají na nás. A stejně to je s Bohem. On by mohl říct, seš moje dítě, prosím tě, nedělej mi ostudu. U lidských dětí to je tak, že to někdy dělají na schvál. A na just to udělám. A tady to máš, otče a matko, tady, teď. Teď můžu, tak ti zavařím druhých. Ale u božích dětí by to vůbec nemělo přijít na mysl. Ale stává se, že jsou křesťané, kteří říkají, a teď Bože, víš co, dobře, tak jak chceš, teď ti to ukážu. Jak chceš něco ukazovat všemohoucímu Bohu, stvořiteli nebe i země? Jak ho chceš dostat? Čím ho chceš dostat? On ví moc dobře, o čem přemýšlíš. On ví dřív, než ty vůbec něco uděláš, co chceš udělat. Ty ho nemůžeš překvapit. Ty ho nemůžeš nachytat na švestkách, jak se říká. Já říkám, že se nelekám. No? A prakticky se nelekám. Občas teda ve mně hrkne, jo, a to už musí být. A zrovna včera jsem pracoval venku a Eliáš se vracel, no předevčírem to bylo už, předevčírem.
se vracel z dorostu, no a viděl, že jsem zády k němu otočený, tak indicky flákne brankou, teďka ji zavřel potichoučku a plížil se jako šelma, aby mě bafl. A já jsem viděl, že se rozsvítilo automatické světlo, ale ještě jsem dotahoval nějakou omítku a když jsem to udělal a otočil jsem se, tak co se to rozsvítilo, tak už stál za mnou půl metru. A ve mně hrklo teda, takže musím přiznat, že jsem se lehce lekl vevnitř a i to možná na mém výrazu trošičku bylo poznat, protože on se rozzáří, říká, lekl ses, jo, dostal jsem tě. Jo. Pak večer teda říkal, příště chci být lepší, tohle to nebylo úplně ono. Ale má naději, že mě někdy vyleká. Ale ty jako křesťan neměj naději, že vylekáš Boha. Že ho překvapíš. Jako boží syn nebo dcera, jako boží dítě, když čteš boží slovo, když se modlíš, když rozjímáš, nasloucháš Hospodinu, tak duch v tobě, on ti ukazuje věci, zjevuje ti věci. I když to nemusí to být obrazy nebo sny, ale dává ti pokoj do tvého nitra, do tvého srdce, když děláš dobré věci a nepokoj, když děláš nedobré věci. A nemusíš přemýšlet, jestli dneska ráno, když jsem se vzbudil, jestli to zvládnu dodržet. Já v důvěře stávám a nepřemýšlím o tom. Věřím, že to zvládnu. A když to nezvládnu, tak večer řeknu, Pane, já jsem to dneska nedal. Stane se to a bude se to stávat, ale já chci říkat, že čím dál tím míň, budeme dokonalejší. Ale když vstaneš, nebo budeš ulehat a budeš říkat, dneska jsem dodržoval všechny pravidla a nařízení, odškrtnu si to, splněno. To není vztah, že? To je plnění povinností. Tohle nefunguje v manželství, tohle nefunguje v přátelství, možná to funguje v práci, že musíš splnit, co máš a pak to je jedno, jak se cítíš, nebo druhý se cítí. Ale vztah, osobní vztah, je to, po čem Bůh touží. Ten stojí na lásce a na tom, že chceš dělat ty věci dobře. Pokud bude, když se vrátím k manželství, tvoje manželství stát na tom, teď jsem splnil své povinnosti jako manžel nebo jako manželka, tak co chceš víc, tak takové manželství dlouho nevydrží. A nebo třeba vydrží, ale jenom z povinnosti nebo z nějakých důvodů rozhodně to nebude manželství naplněné láskou a důvěrou. Když se vrátím k boží přítomnosti. Já nemusím ráno, když vstanu, přemýšlet, Bože, jsi tady? Nemusím přemýšlet o tom, co mám dělat. Nemusím přemýšlet o tom, jestli Bůh je se mnou, protože Boží slovo říká, jsem s tebou. Přebývám v tobě, učiním si příbytek v tobě. A už si tak učinil. Když patříš Bohu, znamená to, že víš, jaký je tvůj Bůh. Že znáš svého nebeského Otce. On ví, že ty nejsi dokonalý. Ví, že máš chyby, ví, s čím právě bojuješ. Ale je důležité, aby ty si věděl, že je stále s tebou. I v tom selhání, i v tom boji, že nemusíš bojovat ty, ale můžeš to dát na něj a ne někam tam, do nebes, ale tady přímo, protože je s tebou. Ve vztahu je důležité naslouchat.
Jestliže chceš přebývat v Boží přítomnosti, tak se jenom zastav někdy. A nebo když jdeš autobusem, nebo jdeš do školy, já využívám cestu do práce k modlitbám v jazycích a k naslouchání, jestli Bůh nechce něco říct. Využívám, často jezdíme k lékaři s klientkama. Kolegové jsou z toho nešťastní, tam musí 3-4 hodiny sedět u doktora. Já jsem říkal, to je super, já rozjímám, mám čas na Boha, já můžu v práci dělat věci, které jinak bych dělal ve svém volném čase, takže můžu využít ten čas a využívám to tak. Musíš naslouchat. Pokud chceš vědět, co po tobě Bůh chce, tak musíš naslouchat. Pokud chceš znát svého přítele, pokud chceš vědět, co ho trápí, nebo jaké má potřeby, tak mu musíš naslouchat. Pokud chceš mít dobrý vztah se svým manželkou nebo s manželem, tak mu musíš naslouchat. To platí v normálním životě, o to víc v tom duchovním. Nevím, jestli se vám někdy stalo, že jste přišli do obchodu nebo do servisu, mně se to stalo, a řeknete, co chcete, začnete povídat a ten servisák nebo ten prodavač ani vás nenechá domluvit a hned už říká, jo, já to vím, co chcete, a začne vám už říkat nějaké věci, ani vás nenechá domluvit. A když skončí, tak já jsem na něj koukal a říkám, to, co jste řekl, kdybyste mi nechal domluvit, tak vám řeknu, že všechno jsem vyzkoušel a nic nefunguje. A teď mi řekněte, co jiného. A on říká, tak to nevím. Proč jste mi to neřekl? Říkám, já bych vám to řekl, kdybyste mi nechal domluvit. No, někdy vůbec neposloucháme nebo nedáme prostor k tomu, aby nám Bůh něco řekl. A to, že je s tebou, ještě neznamená, že jsi schopný mu ten čas dát. O tom to je, že ty musíš ten čas mu dát. Chození v Boží přítomnosti není jenom to, že je s tebou, ale to, že jsi ve vzájemné interakci. Stává se, že křesťané chtějí něco od Boha nebo se modlí, chtějí odpověď, ale vlastně nečekají na odpověď. Protože si myslí, že ví, jak Bůh odpoví. Mají svoji představu o tom, jak by Bůh měl, anebo chtějí něco, jak by chtěli, aby Bůh odpověděl. A když ta odpověď pak přijde jiná, tak jsou zklamaný. Můj Bůh mě zklamal. Protože já jsem se ptal na něco, chtěl jsem něco vyřešit, ale v hlavě už jsem vlastně to řešení měl a jenom jsem to chtěl potvrdit. Ale Bůh řekl úplně něco jiného. Když se podíváte do evangelií, když Ježíš promlouval, když se ho na něco ptali, mnohokrát Ježíš vůbec neodpověděl na tu otázku, kterou mu dali. Vypadalo to někdy, že odpovídá úplně na něco jiného, anebo dal jinou otázku. A mohlo by se zdát, že to je mimo, ale on přesně věděl, co má říct. Byl to Boží syn a jeho odpověď byla vždycky dokonalá. Jestliže si myslíš, že jsou věci v tvém životě, které jsou neřešitelné, já ti řeknu jednu věc. Je to biblické, je to v Biblii. Pro Boha není nic neřešitelné. Často to zpíváme ve chvalách. Je všemocný Bůh, všechno můžeš. Tak si uvědom, že ten všemocný Bůh v tobě přebývá a všechno může v tvém životě. Je jenom na tom, jak důležité, jak ty se postavíš na Božím slově. A jestli tu Boží přítomnost převedeš do té přítomnosti, kdy ty jsi s ním a stojíš na jeho slově. Chceš přebývat ty v Boží přítomnosti? Tak když se ráno probudíš, tak si uvědom, Bůh je se mnou. Celou noc byl se mnou, mě střežil. Když seš u snídaně a děkuješ za jídlo, my teda se modlíme u snídaně, děkujeme za jídlo, i proto, že říkáme, aby to bylo k užitku našim tělům, takže všechny ty cukry a tuky, věřím tomu, že jsou k užitku našim tělům.
A Bůh je s tebou. Když jdeš do školy nebo jsi v práci, tam je s tebou. Nezůstává před školou, nezůstává doma, nečekáš, se vrátíš z práce, ale kam ty přicházíš, přichází Bůh s tebou. Ať cokoliv děláš a kdekoliv to děláš, Bůh je s tebou. Jak to víme? To už jsme si řekli. Jak si můžeme být jistí, že je s náma? Protože to řekl. Protože to napsané opakovaně v jeho slově. Protože nám to zaslíbil ve svém slově. Takže otázka není, jestli je Bůh s tebou, ale otázka je, jestli ty jsi s Bohem. Jestli to tvoje ranní vstávání je s Bohem. Jestli to tvoje činění věcí přes den je, že to činíš s Bohem. A když si najdeš ty verše v Božím slově, ujistíš se v tom, že to tak je, že to platí pro tebe jako pro Boží dítě, tak za chvíli o tom vůbec nemusíš přemýšlet a budeš jako ten, který chodí v Boží přítomnosti, jako ten, který nemusí přemýšlet, dělám tohle, co mám dělat. Protože Bůh bude ovlivňovat tvůj život, protože když ses rozhodl pro Boha, tak si řekl, dávám ti svůj život a já se teda často modlím, Pane, proměňuj moji mysl. Méně mě, více tebe. Méně mě, více tebe. Protože máme být dokonalí, tak jako on je dokonalý. Máme se podobat Kristu. Máme do něho vrůst, nebo je napsané, že oblečte Krista. Ještě vám přečtu z Jana. 14. kapitola Evangelium Jana, 15. verš až 17. A Ježíš říká, jestliže mě milujete, zachovejte má přikázání. A já požádám Otce a on vám dá jiného zastánce, aby byl s vámi na věčnost. Ducha pravdy, jenž svět nemůže přijmout, protože ho nevidí ani nezná. Vy jej znáte, neboť u vás zůstává a ve vás bude. 20. verš. V onen den poznáte, že já jsem ve svém Otci, vy ve mně a já ve vás. Říká Ježíš. V ten den, kdy dostaneš Ducha Svatého. A ještě 23. verš. Ježíš mu odpověděl, Judovi Iškarotskému. Kdo mě miluje, bude zachovávat mé slovo a můj Otec ho bude milovat. Přijdeme k němu a učiníme si u něho příbytek. To, že jsi vyznal Ježíše jako svého pána, to, že jsi mu vydal svůj život, řekl si, Pane, přijď do mého života, je projev tvojí lásky k Bohu. To znamená, že v ten den si projevil svoji lásku k Bohu a je napsáno, že ten, kdo tak činí, kdo mě miluje, tak toho miluje nebeský Otec a učiní si v tobě příbytek. Ale taky je napsáno, že ten, kdo mě nemiluje, tak nezachovává má slova. A slovo, které slyšíte, není moje, ale je Otce, který mě poslal. Ježíš tady nebyl sám za sebe, on tady byl poslán Otcem a říkal, moje vůle je Otcová vůle a Otcová vůle je moje vůle. A ty bys měl říct, stejně tak to je u mě, že moje vůle by neměla být moje lidská vůle, ale tvoje vůle, Pane Ježíš, tvoje vůle, Otče nebeský, protože můj život je tvůj život.
To je přebývání v Boží přítomnosti na každý den. A není to nic hrozného, není to nic, co by jsme museli dřít. Ano, musíme si na to zvyknout, ale je to něco, co by mělo být pro tebe přirozené, protože Duch Boží to proměňuje v tobě. Amen.